Vítejte u mých podzimních voňavých oblíbenců, kteří tentokrát budou o tipech na orientální vůně od značky Maison Berger Paris. Já vám tohleto video točím z mojí oblíbené zlínské kavárny na Malé scéně a je to z jednoho důvodu, protože právě jedna z těchto orientálních vůní mi atmosféru téhleté mé oblíbené kavárny připomíná. No a druhý důvod je, že jsme v září byli na veletrhu v Paříži, Maison oběd, no a tam Maison Berger představilo dvě velmi zajímavé orientální vůně. A tak jsem si říkala, že je musím vyzkoušet. Takže tyhle recenze bude o těchto dvou novinkách. No a k tomu ještě doplním dvě další orientální vůně, které už možná znáte z minulých let a které se podle mě do tohohle výběru moc hodí. No a kterou vůni já začnu? Já začnu vůní, která se jmenuje Elixir Tonka. Mám ji tady v katalytické lampě. Vlastně tu náplň do té katalytické lampy. Já už mám moji milí skoro celou vypotřebovanou. Protože tohleto, to je krásná zemitá vůně. Co já bych vám o tom elixíru Tonka řekla? V téhleté vůni asi jedna zásadní věc. Jako podle obrázku bych si tu vůni asi nevybrala. Když jsem se dívala na pyramidu té vůně, kde v hlavě k citronu byl třeba likér, v základu té vůně byla káva a byl tam také tabák, tak jsem přesně nevěděla, co si o téhleté vůni myslet. Jenomže když jsem si ji dala do té katalytické lampy a zapálila jsem si ji, moji milí, já jsem v téhleté vůni cítila až gurmánské tóny v mém případě kávy. A tady my se doma rozcházíme, protože já v téhleté vůni cítím naprosto úžasnou oříškovou kávu. Ale nemilte se, není to taková ta káva se smetanou, se sladkým karamelem a cukrem. To je taková zásaditá až zemitá vůně kávy. Když tu vůni v té katalytické lampě cítil můj manžel, tak mi říkal, že to je vůně tabáku, takových těch doutníčků, které když si otevřete to pouzdro na doutníky a přivoníte si k tomu, tak prý tato vůně je tam cítit. Pár takových doutníků já jsem to jako velice nechápala, protože já mám potažmo tabák spojený s takovou tou spíš kouřovostí. Ale je pravda, že když mi k pár doutníkům dal přivonět, tak ta vůně mi přišla velmi blízká a podobná. V každém případě je to nádherná podzimní vůně, která dovede zútulnit atmosféru, je velmi bohatá a já jsem si ji doma pálila v té katalytické lampě každý večer, protože pro mě to byl takový ten duševní balzám, zateplující balzám na nervy. Pokud si tuhleto vůni Elixir Tonka pořídíte, já budu velmi zvědavá, jestli vám bude voně po vůni té kávy, co cítím já, anebo po těch doutnících, či po tom tabáku, které v tom cítí můj manžel. V každém případě tahle vůně vážně stojí za to. Je velmi zajímavá. Pokud máte rádi takové ty lehčí až orientální vůně, myslím, že s touhletou vůní budete spokojeni. Takže to je první, velmi povedená novinka, u které teda už mi skoro dochází a já budu pořizovat další náplň do katalytické lampy. A ten Elixir Tonka teda má Maison Berger bohužel jenom v náplni do katalytické lampy. Druhou vůní je vůně mystické kůže. Tu jsem si vyzkoušela v tyčinkovém difuzéru. Výborná věc na tyčinkových difuzérech Maison Berger Paris je, že ačkoliv jsou takovéhle malé, tak vám v pohodě provoní i třeba 20-30 metrů prostoru. Nevýhodou je, že ty vůně velmi rychle ubývají, ale dají se zase dokoupit náhradní náplně. No a v tomhletom provedení, tak tady už u nás doma nebyl žádný spor, protože tohle je skutečně vůně kůže. Je to kůže spojená s kadidlem a v tomhle provedení vůně já mám pocit, jako kdybych si otevřela novou italskou koženou kabelku a přivonila jsem si k ní a cítila jsem ty tóny té drhnuté kůže. Co je v téhleté vůni zajímavé, ona není těžká, ona je taková jiskřivá, i když je orientální, protože ve vrchních tónech téhleté vůně je ostružena, která je jak kdyby nadlehčuje. K tomu je kadidlo, pačuli
a kůže. No, je to luxusní, opravdu pánský parfém, který si dovedu velmi dobře představit do pánských salonů, anebo třeba luxusních obývacích pokojů, kde jsou kožené sedačky, obrazy ve velkých dřevěných rámech a která nám dá takovou krásnou atmosféru. Co se mi na tomhle líbí, a to jsem velice ráda, tak Maison Berger má tu vůni nejen v tyčinkovém difuzéru, v náplni do katalytické lampy i v náplni do difuzéru, ale vy ji můžete mít i třeba ve vůni do auta. Takže pokud třeba svému partnerovi dámy chcete dát třeba vůni do auta, která by evokovala třeba vůni nového auta, koženého interiéru, tak si myslím, že tato vůně bude velmi vhodná. Málo vůní do auta má Maison Berger pro pány a já jsem velice ráda, že toto je jedna z vůní, kterou si pro muže můžete vybrat. Takže tohle to je vůně kůže, tady v tomto případě si myslím opravdu vůně, která potěší srdce každého muže, ale pro ženy není špatná a je to třeba tip na to, aby jsme si koupili zase nějakou novou kabelku nebo nějaké nové kožené boty. Takže tohle to jsou dvě novinky. No a já jsem si vybrala k těmto novým vůním ještě dvě ze stálého sortimentu od Maison Berger, o kterých bych vám tady dneska chtěla mluvit, kdybyste chtěli zase nějaký jiný typ na klasickou orientální vůni. No jedna z nich je vůni ambrového prachu, která je teda v náplni do katalytické lampy. Já si ji tady ještě přivoním k papírku, abych si ji ještě připomněla. A zajímavé je, že pro letošní rok Maison Berger tuhletu vůni zvolil i do svých dárkových vánočních sad, kde si ji můžete koupit spolu v sadě s katalytickou lampou. No a tohleto je typická pánská orientální vůně. No pánská nebo dámská. Ona totiž ve vrchních tónech má v sobě skořici, má v sobě růži, má v sobě zajímavý pepř. No a to vše se spojuje s vůní třeba pačuli a právě medové ambry. Je to smyslný, luxusní parfém. A pokud milujete medovou vůni ambry s takovými kouřovými zemitými tóny, tak ten ambrový prach se vám bude opravdu moc líbit. No a pak tu mám ještě jednu vůni, která se jmenuje kouzlo Orientu, v angličtině Oriental Star. A toto je zase naprosto jiná orientální vůně, kde si představte, že k orientálním tónům právě ambry a pačuli je přidané bobolové ovoce. Takže moji milí, vy voníte nejdříve mandarinku, bergamot a kokos a tyto ovocné tóny jsou spojené s vůní ambry. Je to absolutně něco neskutečného. Tuším a tady si to ještě ověřím, že v této vůni je i jasmín. Ona má v sobě neskutečnou vznešenost, takovou, já si v téhleté vůni opravdu v tom kouzlu Orientu, v této vůni, já si skutečně představuji to, že jdu po takovém tom indickém trhu s kořením, jsou tam vlastně takové ty kopky s barevným kořením a já tady kdyby procházím a vnímám všemi smysly. Tak takhle bohatá a povznesená je vůně kouzla Orientu. No a třeba proti vůni právě toho ambrového prachu je tady rozdíl, že ten ambrový prach je více zemitý, takový těžký a smyslný. Zatímco to kouzlo Orientu, tam ty ovocné tóny vyvažují tu zemitost té ambry a takových, jak kdyby těch kadidlových vůní a dělá z toho neskutečně úžasný a jiskřivý parfém. Tak to jsou moje tipy na orientální vůně od Maison Berger Paris. Já budu moc ráda, pokud mi napíšete, jestli vás jedna z nějaká z vůní zaujala, jestli jste vyzkoušeli už naši nějakou novinku, anebo znáte důvěrně ty vůně, které jsem vám představila, co už je vlastně máme z minulosti. Tak doufám, že se vám tohleto moje video z takového kavárenského prostředí líbilo. Já doufám, že bude trošku slyšet, protože já jsem to zase chtěla kvůli té navázání atmosféry zase změnit místo. Tak děkuji vám moc krát, že se díváte, děkuji za všechny komentáře, které mi k videu píšete a přeju vám, ať vám vůně dělají radost stejně jako mě. Ahoj!